Dobrý večer. Jsem Honza Bigás, absolvent Vysoké školy městského průmyslu v ateliéru fotografie. Já asi to můžeme pustit. Jo, to je vlastně takový jakoby první projekt školní, který jsem dělal. Tam jsem měl nějaký jakoby takový vnitřní pnutí, kdy jsem vlastně v noci utíkal do lesa a tam jsem fotil sám sebe. Jsou to asi 20-minutové expozice, takže to byl spíš takový způsob nějaký jako vnitřní koncentrace nebo něčeho takového, kdy člověk vlastně stojí 20 minut na jednom místě a snaží se nehýbat. A je to jako takový zvláštní moment jakoby vnitřní, jako vnímání toho okolí, nějaký pocit jako strachu, protože zase v noci v lese jako je to takový zvláštní. No, tady to je vlastně navázání na to, kdy jako je to podobný příběh jako tam. To je to taky focený v noci, taky dlouhý expozice, kdy mně přijde, nebo jakoby s tou fotkou se snažím pracovat trošičku jako s obrazem, nebo jako s malbou, kdy vlastně mám rád, jako když ten výsledek je takový statický, když je to takový, když to tak jakoby sedí, no, že tam není žádný hluk, spíš se člověk jakoby na to kouká, nějakým způsobem to možná vnímá, nevnímá. Tady to je prej narcis, ale já jsem to nefotil kvůli narcisovi. Tady to je další soubor, tam jsou myslím jenom dvě fotky, to jsem nějak sledoval vlastně takový, že jsem nacházel čím dál častěji, když jsem takhle chodil ven, takovýhle ohlodaný stromky nebo různý jakoby místa, kde jsem si představoval, že se tam odehrály vlastně nějaký jako rituály a tohle, že jsou taky jako zbytky po tom všem a zároveň mě bavila nějaká jako taková jemnost v těch věcech. Třeba tuhle fotku mám moc rád. Tady to jsme dělali projekt se spolužákem Patrikem Boreckým, že jsme vlastně oslovovali nějaký lidi z toho našeho okolí, kterých tvorba nás nějakým způsobem zajímá a projekt se jmenuje Autor Portrait. Je tam naschvál to R, protože jsme naráželi na to, kde je vlastně autorem, že jsme se ptali těch lidí, jak by oni vyfotili svůj vlastní autoportrét. Oni nám dali nějakou myšlenku a my jsme ji nějakým způsobem zpracovali. To první byl fotograf Ivan Pinkava, tohle je Robert Novák, grafický designer. Ivan třeba říkal, že mu šlo o, že by svůj autoportrét dělal tím stylem, že by chtěl, aby to bylo jakoby letmý ohlídnutí, že vlastně jako něco, jako když jede člověk autem, něco vidí a pak jakoby až po chvíli mu dojde, že to bylo jako nějakým způsobem divný a začne nad tím přemýšlet. Robert ten zase mluvil o zrcadlech a o zrcadlení a o prostupování světů a tak. Tohle je Tomáš Vaněk, který hodně pracuje nebo experimentuje třeba s prostorovým zvukem a tak. A ten zase vyprávěl takový příběh, že se jednou za měsíc oholí a tak a chtěl tři fotky, že vlastně bude jedna, kde má fousy, druhá, kde je napůl oholený a třetí, kde je oholený úplně. Tak jsme říkali, jako, že to je blbost a udělali jsme mu tu prostřední. Tohle je ze souboru Kaňk, to je vlastně vesnice u Kutné Hory, kde nějak žiju s rodičema. Nebo po víkendech teda, přes týden jsem v Praze. A jsou to takový střepy jako z Kaňku, že spíš tak tam sbírám jakoby takový pucle a vlastně to je furt otevřený soubor, na kterým průběžně jako chvíli pracuju, chvíli nepracuju a ono se to tak jako postupně nabaluje a vznikají tam takovýhle věci. U téhle fotky, to je z toho Kaňku, ale to mě nějak odrazilo, že jsem vlastně začal sledovat věci, co přijdou po ní, myslím. Počkám. Jo, to je taky všechno na Kaňku, ale začaly mě zajímat spíš takový jako situace nebo nějaký předměty, kdy vlastně ten člověk něco najde, nebo něco vás potká, něco vám dá nějaký signál a vlastně úplně jakoby nevíte, proč to tam je. Vlastně tohle je jakoby lávka, ale je tam úplně nesmyslná přes nějakou kaluš a tak nějak jako takový podivnosti, jo.
tady tomuhle říkám skřet s chameleonem. Jako jen tak. Ale zase to do toho sedí, jakože mě třeba i osobně docela zajímá nějaká domácí tvorba nebo jako přijímání těch věcí, které člověk pak jakoby si někam postaví a dává tomu nějaký smysl, když ta věc sama o sobě žádný smysl vlastně nemá. Nebo nemusí mít. Tady to jsou takový keře, který fotím a zase to souvisí jako s nějakým znamením, kde vlastně jakoby člověk jde a vídá tyhle momenty, který může číst jako signály, ale čtu to tak třeba jenom já jako autor těch věcí, nemusí to tak číst vlastně ten člověk, který jde se mnou, nebo kdokoliv jiný, kdo tam jde. Spíš to jsou takový jako pro mě tak, no vlastně znamení. To jsou takový to témy, to všechno patří do toho souboru jednoho. Baví mě vlastně hledat tyhle momenty a přisuzovat si k tomu nějaký vlastní příběhy, když to tak řeknu. A jakoby svým způsobem je to pro mě asi nějaká jako vnitřní hra, která mě nějakým způsobem fascinuje. A vlastně si představuji dost často, že jsem třeba v nějaký postapokalyptický době a skrz tyhle ty věci jdu po nějaký cestě a tam mě jakoby posouvá dál a dál. Jako, že, no, takový věci. To je poslední fotka.